Jdou grouč, ty vole. Jo, to je bod. To jsou prákové. Prákový nechvíli, protože se nechci. To jsem je vydal. Za ty přední kola. To je holky. Tak hele, veteráni už. Juhu! To je Ford? Jo, to je Ford. Stará Fordka. No jo. Bavorák. To je Fordík. To je Bavorák 2002. To je Fordík. Ty vole, ten bublá. Hned jsou tam. Jsou tam.